Titanskate Park je úžasný. Slyšel jsem, nebo dočetl jsem se, že to nebylo úplně jednoduchý, vyskytly se nějaký komplikace. Ty se nakonec podařilo vyřešit. Mikrofon na krátký slovo. Tak, přátelé, děvčata a chlapci, stavba se nám podařila dokončit po drobných komplikacích a já vám všem přeju, ať vám to krásně jezdí. Dobrý den, odpoledne všem. Já bych vás rád přivítal s jménem zhotovitele firmy Mystic Constructions. Řekl bych pár nějakých technických informací ohledně skateparku. Velikost skateparku je zhruba 1200 metrů čtverečních. Jsou tady zakomponované různé překážky, prvky. Máme tady vlastně uprostřed takový, řeknu, bazén a okolo toho bazénu jsou různé překážky, které imitují vlastně ulici. Můžete vidět různé zítky, zábradlí, schody. Dá se to všechno vlastně nějakým způsobem kombinovat, projíždět, takže dle mého názoru samozřejmě musí to posoudit sami jezdci, ale dle mého názoru se skatepark povedl. Udělali jsme ještě na závěr pár nějakých úprav vždycky v průběhu té stavby, takže doufám, že vám samozřejmě skatepark bude sloužit. Popřeju všem uživatelům hodně odjetých triků, co nejméně zraněním. Na závěr bych chtěl poděkovat samozřejmě městu, panu starostovi a všem okolo, co se na tom podíleli, za výbornou spolupráci. Rád bych samozřejmě poděkoval našim klukům, kteří tady strávili poměrně dlouhý čas náročnou prací, protože jak vidíte, tak veškeré vlastně ty překážky, rádiusy, šikminy, všechno se to hladí ručně, je to ruční práce, krom těch rovných podlah, kterých se potom leští strojově, takže dovedete si představit, koukáte na to, jak je to hladionký, perfektní, takže myslím, že se to velice dobře povedlo. Chtěl bych poděkovat taky samozřejmě všem sponzorům, co nám umožnili dnešní den víceméně zorganizovat, což tady budeme mít pro vás ještě připravený teda nějaký doprovodný program, samozřejmě DJům, zvukařům a tak dál. Udělali jsme pro vás i stránek s občerstvením, protože je poměrně teplo, takže tam si můžete dát nějakou limču a podobně. Takže díky všem, užívejte a zajděte si, super.